ho dosáhnout. Yeah, we all need ideals to aspire for, otherwise we just sort of stumble through life. My všichni potřebujeme určité ideály, kterých chceme docílit, jinak budeme jen tak se potácet životem. When we understand this is what pleases Krishna, it's pleasing to Krishna to be free of envy, it's pleasing to Krishna to be friendly, it's pleasing to Krishna to be compassionate, for example. Když chápeme, že Krišnu těší, když nemáme závist, když jsme přátelští, když jsme laskaví, například. This gives us motivation. It gives us, motivation to be, to act, to have these qualities that are pleasing to Krishna, because we want to please Krishna. Tak to nám dává motivaci, aby jsme zkoušeli tyto vlastnosti mít, protože to těší Krišnu. One detail that it strikes me that maitraḥ, karuṇa, these two, is a bit of an echo of something we find in some Buddhist traditions. Co mě tady zaujalo, že tyto dvě slova, maitraḥ a karuṇa, je něco, co nacházíme hodně v buddhistické tradici. They have this idea, this notion of the four, what are they called? Brahma viharas, I think they're called. Oni mají to pojetí 4 Brahma vihara, jak to nazývají. And there are 4 of them. One is maitraḥ, one is karuṇa, one is mudita, and one is upeksha. První je maitraḥ, druhý je karuṇa, třetí je mudita a čtvrtý upeksha. I will explain. So maitraḥ, karuṇa, friendliness and compassion. Takže maitraḥ a karuṇa, přátelství a soucit. And mudita means being joyful at others' happiness, being happy that others are happy. Mudita znamená mít radost nebo být šťastný, když ostatní jsou šťastní. And upeksha means being neutral or being indifferent to those who are dvesha, who are envious. A upeksha znamená být takový neutrální nebo prostě nevšímat si těch, kteří jsou závistiví. And they have this very interesting sort of meditation, and although there's lots of things in Buddhism that we don't accept, sometimes a meditation technique might be useful from them. Takže oni mají takovýto druh meditace, a i když my nepřijímáme tu buddhistickou filozofii, tak některé ty body z této meditace mohou být užitečné. So here, this Brahma Vihara meditation is you start locally. So you take friendliness and you think, okay, I have some friends. Takže v této meditaci začnete vlastně lokálně, a když vezmete to přátelství maitraḥ jako první, tak si řeknete, dobře, tak já mám nějaké přátele. And it's easy for me to be friendly with my friends. A je velice snadné být přátelský s mými přáteli. Now, could I also imagine myself being friendly with persons that I don't know? A teď si představím, že bylo by možné, že bych byl přátelský třeba i k lidem, které neznám. And in this way you're like extending outward from the familiar to the distant.
A tímto způsobem to expandujete ven od toho, co znáte, k tomu vzdálenému. And like this, similarly with the other, with karuṇa, with mudita, with upeksha. A podobně s těmi dalšími vlastnostmi karuna, mudita, upeksha. In other words, it's a meditation on expanding, pushing outward the quality that we already have some of. So it's a matter of expanding, increasing that. Takže je to taková meditace, že vlastně to expandujeme více ven. Ty vlastnosti my už je máme a snažíme se expandovat stále více a dál. Yeah, that was just a footnote, but I think this could be applied to all the other qualities. Takže to byla jen taková... All these other qualities that Krishna lists, we can think of them in a similar way. Že to byla jen taková poznámka po čaru, ale my můžeme vlastně tuto meditaci uplatnit na všechny ty ostatní vlastnosti, které tady Krishna vyjmenoval. So, for example, sama-duḥkha-sukhaḥ, sama means equal, so equal in happiness and distress. Takže například sama-duḥkha-sukhaḥ, to znamená, že je vyrovnaný ve štěstí i neštěstí. So we may consider, okay, there's some mildly distressing or mildly, not so happy situation. Takže můžeme přemýšlet tak, že tady je nějaká mírně ne moc příjemná nebo šťastná situace. What's an example? Nějaký příklad? There is no sweet for prasadam. There's no sweet for prasadam. Yeah, that's really tough. Třeba na prasadam nebyla žádná sladkost. No, to je opravdu těžký. Or maybe a little worse. You have to send something at the post office, and there's a long line, and you have to wait and wait. Nebo potřebujete poslat něco na poště a je tam velká fronta a musíte čekat a čekat. Right, so it's kind of annoying. You'd much rather be doing so many things. Takže je to trochu otravné, radši byste dělali spousta jiných věcí. But then in that circumstance you can be thinking, okay, how can I find this sense of samatva, of equanimity in this situation? Tak v té situaci můžete začít přemýšlet, dobře, tak mohu já teď najít tady nějakou úroveň samatva, vyrovnanosti v této situaci. Or in relation to persons. Some people we're happy to see, and some people not so happy. Nebo ve vztahu k osobám. Když vidíme některé lidi, tak jsme šťastní, a když vidíme jiné lidi, tak nejsme tak úplně šťastní. Or maybe here in Czech Republic you're already on that platform. Nebo možná tady v Česku jste všichni už na té úrovni. So anyway, the point is you start with something small and let's say manageable, and you consider how that could be increased, intensified, expanded. Takže bod je v tom, že vy začnete s něčím malým, co zvládnete, a potom přemýšlíte, jak by se to dalo zvětšit, zintenzivnit a expandovat. Yeah, because yoga, right? We're doing bhakti yoga. Protože yoga, ano, my děláme bhakti yogu. And yoga means practice. A yoga znamená praktikování. And practice means we're trying to improve. A praktikování znamená, že se pokoušíme vylepšovat. We want to be a little better today than we were yesterday. Chceme být trošku lepší dnes, než jsme byli včera. A little better tomorrow than today.
trošku lepší zítra než dneska. So we want to stretch ourselves. Chceme se tedy trošku namáhat, natáhnout se. Now, of course, there's the saying in English, no pain, no gain. V angličtině je pořekadlo, žádná bolest, žádný zisk. And when I say that, you're probably thinking, oh no, here we go. This is what those swamis always talk about. A když to slyšíte, tak určitě si řeknete, tohle vždycky ty svámiové říkají. To vždycky říkají. Yeah. Anyway, so yeah, those swamis, they're always like, you gotta really do hard work, and then surrender. It's gonna hurt. It's good for you. Ty svámiové vždycky říkají, jo, musíš tvrdě pracovat, musíš se odevzdat, musíš prostě makat. Bude to bolet. Je to pro tebe dobrý. So sorry for that, but my point is that we want to feel we are progressing in spiritual life. Takže já se omlouvám za to, ale bod je v tom, že my chceme cítit, že děláme pokrok v duchovním životě. Isn't it? Není to tak? Yeah. And sometimes we may look at ourselves, we may look back, to earlier years, and maybe we look at ourselves and think, oh, have I really made any progress, or am I just spinning in circles? Někdy se můžeme ohlédnout dozadu, pár let zpátky a řekneme si, udělal jsem opravdu nějaký pokrok, nebo se jenom tak pohybuji v kruhu dokola. Yeah, so these ideals are listed to help us to have a goal to aim for. Takže tyhle ideály tady jsou napsány proto, aby nám to pomohlo mít nějaký cíl, ideál. And actually there's we hear a lot about perfection. Prabhupada often speaks about perfection. Často Prabhupada mluví o dokonalosti. And at the same time, there's no point at which you can say, okay, now I've gotten there. That's it. I've reached the goal. V skutečnosti tam není žádný bod, kdy si můžete říct, teď jsem došel do cíle, teď jsem dokonalý. Of course, we have maps that tell us, you start with Shraddha, Ado Shraddha, Tata Sadhu-sangota, Tato Vakshana Kriya, step by step, and finally there's Bhava and there's Prema. Samozřejmě, že my máme ty mapy, které začínají Shraddhou, potom Sadhu Sanga, Bhajana Kriya a tak dále a končí to Bhavou a Prémou. So yes, and reaching Prema, that is certainly perfection. A ano, dosažení prémy je zajisté dokonalost. But then it turns out that there's different stages of Prema. Ale pak se ukáže, že existují různé úrovně prémy. And even there, we find out that the most exalted devotees in Vrindavan, the eternal associates of Krishna, they're feeling unfortunate. A i tam shledáváme, že ti nejdůvěrnější Krišnovi společníci ve Vrindavanu se někdy cítí nešťastní. Like even the gopis when they're singing in Gopi-gita in praise of in response to Krishna's flute playing,
Dokonce i gopi, když zpívají svůj gopi-gitu jako odpověď na Krishnovu hru na flétnu. They're actually expressing their feeling of misfortune. Tak oni tam ve skutečnosti vyjadřují svoje pocity neštěstí. They're pointing to all the different beings of Vrindavan who are more fortunate than they are. A popisují tam různé bytosti ve Vrindavanu, které mají větší štěstí než oni. So they say, for example, just look at the deer of Vrindavan. They can approach, they can come right up to Krishna. Both the female and the male, they come right up to Krishna. Říkají tam například, se podívejte, ty jeleni ve Vrindavanu, jak ty samci, tak i samečkové můžou přijít přímo na dosah ke Krishnovi. But we can't go, we can't even leave the village. We hear Krishna's flute in the distance, and we lament. Ale my nemůžeme ani odejít z vesnice a z dálky slyšíme Krishnovu flétnu a naříkáme. But the deer, the female deer are even allowed to approach Krishna directly, and they can approach with their husbands. Ale ty laně mohou přijít ke Krishnovi přímo a dokonce i se svými manželi. So like that, they are, even though they are the most exalted, they are lamenting. Takže tímto způsobem, i když oni jsou nejvznešenější, tak to naříkají. Thinking they're not so advanced, not so fortunate. They're praying, let me become a deer in my next life. A myslí si, že nejsou tak pokročilé, že nejsou tak šťastné a modlí se, já chci být v dalším životě tou laní. In the purport, Prabhupada's tone is very how to say, emphasizing how a devotee will be very passive with regard to misfortune and distress and so on. Šrila Prabhupáda ve významu se soustředuje na to, jak oddaný bude velice pasivní ohledně různého utrpení a neštěstí. And we might wonder, is this really always appropriate? A my se můžeme podívat, je tohle opravdu vždycky na místě? The late 19th century German philosopher Friedrich Nietzsche, he had very strong things to say about what he considered, well, religion in general and Christianity in particular. Německý filozof 19. století Friedrich Nietzsche měl velice silné výroky ohledně náboženství všeobecně a speciálně křesťanství. He said Christianity is a religion of victims. Řekl, že křesťanství je náboženství obětí. It's designed for making everyone just feel, well, this is life. I'm victimized, and that's just how life is. So there's nothing I can do about it. So it's a religion of the weak. Že to je náboženství slabochů, že oni prostě jsou tam učeni, že mají jenom přijímat ten život prostě pasivně, že, prostě tohle to je život, to je prostě jako osud, já si nemůžu nic udělat. Takhle. So his idea was we should reject such philosophy completely, and rather we should have a philosophy of strength. We should be fierce and strong.
power is everything. Takže on říkal, že takovéto náboženství bychom měli zavrhnout a místo toho se snažit být velice silní a mocní a prostě ta síla je všechno. Well, this wouldn't get very far as pleasing Krishna. Tak s tím bychom moc Krišnu nepotěšili. Who is, after all, God. O Krišnu, který je konec konců Bůh. And as the famous graffiti says, God is dead, signed Nietzsche. Nietzsche is dead, signed God. Tak jak byl někde ten slavný nápis někde na zdi, Nietzsche řekl, Bůh je mrtev, podepsán Nietzsche. A pod tím Nietzsche je mrtev, podepsán Bůh. Actually, though, that quote of Nietzsche, that God is dead, is leaving off the next line of what he said. Ve skutečnosti ale tenhle citát Nietzscheho tam vynechává poslední větu, co on řekl. He said, God is dead and we have killed him. On řekl, Bůh je mrtvý a my jsme ho zabili. So he was actually accurate in saying that. Takže on ve skutečnosti měl pravdu. Of course, not that God can be killed, but the sense of God's presence can be killed. Samozřejmě Bůh nemůže být zabit, ale pocit přítomnosti Boha může být zabit. So another way to understand this list of qualities is that we want to feel Krishna's presence. Takže jiný způsob, jak můžeme chápat tady ten seznam těch vlastností, je, že chceme cítit Krishnovu přítomnost. And how do we feel Krishna's presence? One important way is through when we see these qualities being manifest. A jak můžeme cítit Krishnovu přítomnost, když cítíme, že tyto vlastnosti se projevují? Whenever someone is a little merciful, whenever someone is a little friendly, whenever someone is a little tolerant, those are all manifestations of Krishna's presence. Když někdo je trošku přátelský, když někdo je trošku laskavý, když někdo je trošku tolerantní, tak to všechno jsou známky Krishnovy přítomnosti. And so for all the other qualities listed here. A podobně s těmi ostatními vlastnostmi. And so we want to then, as we aspire to realize the qualities, we want to exhibit them because that's a way for Krishna to be manifest. Takže my chceme aspirovat, projevovat tyhle vlastnosti, protože to je způsob, jakým se Krishna projevuje. And we can say that's really the core of what is Sankirtan. A dá se říct, že tohle je vlastně jádro toho, co znamená Sankirtan. We speak of outreach. Mluvíme o tom, že chceme prostě to rozšiřovat. In which we want to share Krishna's words, teachings with everyone. Chceme se dělit o Krishnovo učení, o Krishnovy slova se všemi. And it's not that we could do that by, dropping books from airplanes. A nedá se to udělat tak, že bychom shazovali knihy z letadel. That wouldn't, okay. What is this book? It's as much about meeting devotees as anything else. Encountering a devotee with the book, and that memory of meeting a devotee is so crucial. Je to hodně o tom setkání s tím oddaným a potom ten člověk bude vzpomínat na to, jak se setkal s tím oddaným, a to je to hlavní.
And in that encounter, Krishna is also manifest. A v tom setkání se taky projevuje Krishna. And the more that moment of encounter happens, the more Krishna there is, the better the world becomes. A čím více v tom okamžiku setkání, čím víc tam je Krishna, tím víc svět bude lepší. So again, in all these verses from 13 through the end, there's a kind of, what's the word? It's repeated each time. Krishna is saying, such devotee is very dear to me. Takže v těchto verších 13 až do konce tam Krishna opakuje, že ten oddaný, který to má ty vlastnosti, tak takový oddaný je mi velice drahý. And because he repeats this, it emphasizes something. When something's repeated, that means it's being emphasized. A když je něco opakováno, tak to znamená, že je to zdůrazňováno. And when something's emphasized, that means maybe it's important. A když je něco zdůrazňováno, tak to znamená, možná je to důležité. Důležité. Important. Důležité. Okay, so Grantaraj Bhagavad-gita ki jai. Any reflections, comments, questions? Jaké myšlenky, komentáře, otázky? You can always expect some. I was thinking that because you were speaking quite a lot about like possible approaches to that idea of developing those qualities. And I was thinking in connection that we as a devotees very often like to quote that famous verse from 5th canto, that devotees automatically possess all the good qualities of demigods. Yes, Devaktir Bhagavate Kinchana. And I was just thinking that maybe we are often misreading. Like misinterpreting. Misinterpret. Yeah, that's the word. Like one possible misinterpretation would be like the obvious one. I'm chanting, I'm a devotee, that means automatically I have all the good qualities, which not necessarily may be so. But another thing, what comes to my mind more relevant for thinking about that topic, is that this procedure of developing those qualities, that if it's we may have an approach that only by focusing on sadhana bhakti, on the practices of bhakti, then automatically we will be developing all those qualities without necessarily us focusing on those qualities particularly, compared to that we could think how to contemplate, as you proposed, that we could have a practices and strategies how to contemplate, how to conscious effort. Exactly. K tomu tématu rozvíjení těch dobrých vlastností, který tady Krishna vyslovuje, tak mě napadlo, že my často vezmeme ten verš z Bhagavatamu z 5. kanta, že oddaný automaticky má všechny dobré vlastnosti polobohů, tak a že ho velice často jako můžeme misinterpretovat si pro sebe jako to pochopení, že dobrá, tak já tady jako čentuju, něco se snažím, tak se prohlásím za oddanýho a řeknu, že mám všechny dobré vlastnosti polobohů. Jo, což
je evidentní, když se aspoň podíváme do zrcadla, nebo já, tak vidím, že to tak nezbytně musí být. Ale další, jako ještě jedna úroveň toho, jak o tom přemýšlet, je, že buď to můžu přemýšlet tím způsobem, že jenom vykonáváním sádhana bhakti, jenom tím soustředěním se na ty činnosti sádhany, tak automaticky budu rozvíjet ty vlastnosti. A ten druhý pohled je, tak jak jsme slyšeli od Maharáže, že můžeme mít různý jako způsoby, jak se k těm vlastnostem přibližovat, jak pracovat vědomým úsilím na tom, aby jsme ty vlastnosti získali. Vlastnosti means? Vlastnosti, qualities. Yeah. Yeah, so we have to be careful not to think like that. Takže si musíme dát pozor, aby jsme takhle nepřemýšleli. Put it briefly. My jsme to zkrátili. But especially this second point was for me like, is it reasonable to think that just with the focus on, let's say, Shravanam, Kirtanam, all the 9 angas of bhakti, we will be developing those qualities without really concentrating on those qualities in particular? Or is it proper to think, okay, like engage myself in contemplation? How do I develop compassion? How do I develop? Yeah. No, it's a combination. Takže to oboje, kombinace. And if we say, okay, I'm just going to focus on hearing and chanting, so part of hearing is hearing Bhagavad-gita. Když třeba někdo řekne, dobře, tak já budu jenom naslouchat a čantovat, tak část naslouchání je třeba naslouchat Bhagavad-gita. And Bhagavad-gita is being specific in this part of this chapter for a reason. A Bhagavad-gita tady v této části kapitoly mluví velice specificky a má to důvod. Otherwise, Krishna could just say, just remember me always and you will automatically develop all good qualities. Jinak Krishna mohl jednoduše říct, jenom na mě neustále vzpomínej a automaticky vyvineš všechny dobré vlastnosti. Konec. Yeah, I think we want to be a little careful with the word automatic. Takže musíme si dávat trošku pozor na slovo automaticky. What happens automatically? Well, the washing machine, if you set it for, a certain program for washing your clothes, it'll work automatically. That's very nice. Co funguje automaticky. Tak když nastavíte pračku na nějaký určitý program, tak to bude prát podle toho programu, to je velice pěkný. If you put toast in the toaster and press it down, then after 3 minutes or something, then it'll automatically pop up. Když dáš nějaký chleba do toho opékače, zmáčneš to, tak za 3 minuty to vyskočí opečený. So certain things can function like that. Certain things can function like that. Takže některé věci takhle můžou fungovat. But we are not things, we are persons. Ale my nejsme věci, my jsme osoby. And persons have, well, I like to say, and this only works in English, we have responsibility, where if you divide the word response and ability, turn it around, we have the ability to respond. Takže osoby mají v angličtině responsibility jako I knew it was going to be difficult.
Zodpovědnost, jakoby, když to rozdělí v angličtině, tak schopnost odpovídat a reagovat a opačně to je. No takhle prostě, ta jedna verze je zodpovědnost a když to otočíš v angličtině, tak to vlastně řekne, že jsi schopnej reagovat. Jo, schopnej reagovat. A druhý význam je zodpovědnost. Yeah. Yeah, so we want to, as I mentioned before, we're practicing yoga, and yoga, of course, the core meaning of yoga is connection, to connect. Takže my praktikujeme jogu a ten hlavní význam slova yoga je spojení. Many verses in Bhagavad-gita use a certain grammatical form of yoga, namely yukta. Mnoho veršů Bhagavad-gitě používá určitou gramatickou formu jogy ve slově yukta. Yukta hara-vihārasya, yukta cheshtasya karmasu, yukta svapna-avabodhasya, Yoga bhavati dukkha. Yeah. In that context, yukta means engaged appropriately. V tomto kontextu yukta znamená správně zaměstnán. So, appropriately eating, appropriately engaging in recreation. Správně jíst, správně se zaměstnat v rekreaci, odpočinku. Yes. Did you know that it's bona fide to have fun in Krishna consciousness? Věděli jste, že je to bona fide bavit se, mít legraci ve vědomí Krishny? Vihara. Yukta vihara. Krishna říká yukta vihara. Which can mean recreation. Což může znamenat rekreaci. So it's not just all work. Takže to není jenom pořád práce. Yukta hara viharasya, yukta cheshtasya means endeavor. Cheshtasya znamená snaha. Cheshtasya karmas. Yukta svapna and appropriate rest. A správný odpočinek, svapna. So practicing yoga, our purpose is indeed to connect with Krishna, to engage with Krishna. Takže když praktikujeme jogu, náš cíl je spojit se s Krishnou, zaměstnat se. And there's nothing automatic about Krishna. A co se týká Krishny, tak tam není nic automatického. Krishna is all about just when you think you've figured out something about Krishna, whoop, he's slipping away. Takže když už si myslíte, že už Krishnu znáte, něco o něm víte, tak najednou Krishna vám uteče. Yeah. Krishna's full of surprises. Krishna je plný překvapení. At the same time, he's giving the guidance of Shastra because, as Prabhupada would say so many times, it's a scientific process, meaning if you follow this, then there will be appropriate results. A zároveň ale Krishna dává šástru a jak Prabhupada říká, je to vědecký proces, to znamená, že když to budeme dělat, tak to budou potom výsledky. Yeah. Any comments from the ladies? Jaké komentáře od Mataji? It's very quiet back there. Yeah. Don't know what's going on in the mind. Everyone's tired.
It's been a long week. Jsou unavení. Už byl to dlouhý týden. Yeah. Anything else we should discuss? Ještě něco? Okay. Jenom otázku. Question. Takovou obecnou. Týká se to jako kdyby džapy, jako zpívání svatého jména. Když čtentem sami, tak často se stává, že nás to nebaví, že já si vzpomínám, i když se třeba na to dokážeme soustředit, tak já jsem narážel na nějaký typy, jak získat nějakou chuť do zpívání svatého jména, nebo si na nějaký trik na to. The question is about chanting the holy name. Sometimes when we chant alone, even if we concentrate, we have no taste for it. So, if you have some tip how to get this tips. taste. Chanting tips. Takže, Tips and tricks. We always want tips and tricks. my vždycky chceme nějaké tipy a triky. Tippy, ale tricky. Yeah, my tips and tricks for chanting is get a copy of Mahatma Prabhu's little book, Japa Affirmations. Takže můj tip pro zlepšování džapy je pořídit si malinkou knížečku od Mahatmy Prabhu, která se nazývá Japa Affirmations v angličtině. And from that you'll learn to have your own affirmations. For example, instead of when I'm alone, I chant, I don't have any taste, you have an affirmation that says, when I'm alone, I concentrate fully and I feel so happy chanting Hare Krishna. No a tam si potom můžeš vytvořit svoje nějaký vlastní takový meditace, jako o té džapě třeba místo toho, že si říkáš, když jsem sám, nemám žádnou chuť pro to zpívání, tak si potom vytvoříš jinou meditaci, kdy budeš meditovat jinak, že když jsem sám, tak se velice pěkně koncentruji a velice šťastně zpívám svaté jméno, nebo něco podobného. I think one obstacle is that we are thinking, now I am chanting Hare Krishna. So we're thinking in terms of I am doing this, it's coming from me, like that. Myslím, že jedním z problémů je, že když zpíváme, tak si myslíme, že já zpívám Hare Krishna, já to dělám. Pochází to ze mě. What if you would kind of turn it around and instead see it that you are being a receptacle of the names? Co kdybys to ale obrátil? Představoval si, že já jsem ten jakoby nádoba, která vlastně obdrží to svaté jméno. And that you are sort of you're a receptacle, you're receiving, and then you are echoing outward what you are receiving. Takže ty jsi takový příjemce, taková nádoba, která to přijímá a zároveň vlastně je tam ozvěna, na to odpovídá vlastně. And you're doing this in a way as you want to do it as nicely and sweetly as possible because Krishna just might be listening. A ty to děláš tak správně a sladce, jak to jde, protože je tam šance, že Krishna to poslouchá. Because the Maha Mantra is in a particular grammatical form, which is when you're calling someone by their name. Protože Maha Mantra je vlastně složena určitým gramatickým způsobem,
jako v tom pádu, pátém pádu, že někoho oslovuješ. Yeah, it's called in English the vocative form. You have in Czech. Je to forma... The name of the... Yeah, like we use that word from the Latin. Je to forma oslovení. It's also called in Sanskrit the sama-duḥkha form, which means something like awakening someone, calling attention to someone. V sanskritu se to nazývá sama-duḥkha, to znamená, že chceš získat něčí pozornost. So when you say Hare, you are calling out, you're actually simultaneously calling to Hari and to Hara. It's just a quirk of Sanskrit grammar that both of them, the vocative of both of those names is the same, is Hare. Takže když řekneš Hare, tak oslovuješ zároveň dvě osoby. Buď jako Hariho, nebo Hara jako Radharani. Takže v tom sanskritu je to ta forma oslovení obou těchto osob stejná. Some will say that for the Gaudiya Vaishnavas we're especially calling Hara. Někteří říkají, že v Gaudiya Vaishnavismu my specificky voláme Hara, which is the name of Radha. což je jméno Rádhy. And then when we say Krishna, we're calling to Krishna. A potom, když řekneme Krishna, tak voláme Krishnu. Otherwise, if you were speaking about Krishna in the third person, Krishna did this or Krishna did that, then it would be Krishna. But it's not, it's just Krishna. So you're saying Krishna. Takže kdyby jsme mluvili o Krishnovi jako ve třetí osobě, jako že Krishna udělal tohle a tamto, tak by ta forma v sanskritu byla Krishna. Ale protože tam je Krishna, tak je to vlastně to oslovení, že oslovíme Krishnu. And same with the name Rama. A stejný případ se slovem Rama. So this is my tip for Friday. To je můj páteční tip. You can try to practice thinking that as you're chanting, you're calling to Krishna. Takže můžeš zkusit přemýšlet při zpívání, že voláš na Krishnu. And you want to do it in as sweet and nice a way as possible so that Krishna will be interested to hear your call and respond. A chceš to volání udělat tak pěkným a sladkým způsobem, aby Krishna to poslouchal a taky na to odpověděl. Okay, I think we've given our translator enough work for the evening. He's not going to translate that. Already tired. Too tired. Hare Krishna, Srila Prabhupad ki jai, Bhagavad-gita as it is ki jai, Gaur Prem. Hari Hari Bol. Evening translation is more difficult.